Vítám vás, vážení diváci, a opět v našem studiu vítám i Pavla Šepka. Ahoj, Pavle. Ahoj, Romane. A já vám na úvod musím říct, že Pavel chce hovořit o tématu, o které mě sám požádal. A jsem sám zvědavý, co to bude. Tak, děkuji velmi. Já bych chtěl se zmínit krátce o kosmologii, kterou jsem měl možnost poznat díky setkání s bytostmi, které slouží Boží vůli a Kristu. A já zase nerad vstupuji do řeči, ale možná bychom na úvod mohli divákům prozradit, co to vlastně pojem kosmologie je. To je věda, která zkoumá a zabývá se vývojem vesmíru a jeho vztahy se hmotou vesmíru. A o tom bych rád teďka krátce pohovořil, protože to myslím, že pro lidi může být hodně zajímavé. Dobře, tak je to tvoje. Úplně na úvod bych chtěl říct, že je velice nebezpečné a setkáváme se ve své léčitelské praxi s tím, že mnoho lidí se někde přečte nebo se dozví nebo dokonce jsou v kontaktu s nejrůznějšími bytostmi, které se ve vesmíru pohybují. Dokonce je jmenují jejich jménem. Aniž by při takovém kontaktu primárně vstoupili do modlitby, tedy do spojení vlastní duše s Kristem nebo s Bohem. To je veliký problém na duchovní cestě, protože když nemají ochranu modlitby a Krista, tak svoji duši vydávají v šanc neskutečným silám vesmíru. A to i těm temným. A dostávají se velice často na hranici psychického zhroucení. Čili bych chtěl varovat všechny lidi před jakýmkoliv cestováním ve vesmíru, kontaktováním nejrůznějších bytostí, aby to nedělali, pokud to není vůle Kristova, vůle Boží, a pokud to nemají vyloženě nařízeno, že tohle mají dělat. Moje zkušenosti, o kterých bych teďka rád hovořil, vždy vychází z pozvání. Z pozvání, že mě někdo někam pozve. Není to tak, že já bych chtěl s někým komunikovat, já bych se chtěl někam podívat. Nikdy to tak není. Nikdy. Ale vždycky to je tak, že někdo z Kristových služebníků, nebo dokonce sám Kristus, mě řekne, jdi tam a tam, setkej se s tím a napiš článek. Proto já píšu články o těchto zkušenostech, kde věrně a do detailu popisuju vše, co jsem zažil. Čili znovu opakuju, vycházím vždycky, když jsem pozván, nikdy ne z vlastní vůle. Naopak, moje vůle musí být vždy upozaděna a podřízena vůli Boží. Tak, z vůle Kristovy, jak jsem teď řekl, z vůle Boží, mi bylo umožněno setkávat se, a to opakovaně, s mnoha bytostmi, ať už z božského světa nestvořeného světla, anebo s bytostmi, které působí v Boží vůli, ale působí v našem stvořeném vesmíru i na zeměkouli. Mezi ty, které působí na zeměkouli, nebo ve vesmíru našem viditelném a vnímaném, bych rád zmínil minimálně dvě. Jsou to Plejáďané a jsou to Soloni. Plejáďané, jak už název vyplývá, mají svůj původ na Plejádách, v tomhle souhvězdí Plejád. Ale na Zemi pomáhají vykonávat Boží vůli od nejranějších dob člověka, kdy se poprvé vtěloval jako lidský duch do vysoce vyvinutých hmotných zvířecích těl na Zemi. Soloni jsou bytosti, které mají svůj původ a domov na slunci. Proto také Soloni. A ti dohlížejí, kromě řádu Božího na zemi, také na to, aby bylo neustále umožňováno spojení mezi zemí a planetou, kam lidé odcházejí po smrti a odkud lidé z toho posmrtného mezistavu zase sestupují do hmotnosti na zemi. Krom toho mají observatoř doslova na slunci, ze které pozorují celou naši sluneční soustavu, mají jako na dlani,
teď hovořím z vlastní zkušenosti, protože jsem tam byl, hlídají, aby nikdo z lidských duchů neopustil zemi, maximálně na tu oběžnou dráhu možná, ale nikdo z lidských duchů neopustí zemi, trvale, nebo ani na výlet, pokud to není Boží vůle, a nikdo z lidských duchů se nedostane do nestvořeného světla, pokud poslední člověk na zemi nesplní svůj pozemský úkol tady. Proto je velmi obtížné představit si, že cestujeme ve vesmíru, protože to zhola nemožné, opravdu zhola nemožné. Tak, já jsem byl pozván Plejáďany a také Matkou Zemí, což je oživující bytost naší planety Země. Nádherná, moudrá žena. Na výlet, abych poznal, jak vznikl a jak z čeho se skládá náš hmotný vesmír. A cestovali jsme vesmírným plavidlem, skutečně vesmírným plavidlem Plejáďanů, do nejzaších koutů vesmíru, až úplně k počátečnímu vesmíru, který vznikl kdysi dávno, dávno z toho božského nestvořeného světla, které má podobu, hovoříme-li o 3D formátu, světelné koule. A z této všeobsahující světelné koule božského nestvořeného světla vzniká kdysi dávno první vesmír, první stvoření, které nabývá podoby tmavé krychle. Můžeme si to představit jako světlou kouli, která má uvnitř černou krychli. To je základní model veškerého univerza. A tato černá krychle je prvním stvořeným vesmírem, prvním stvořeným vesmírem ze světla. Je to jakási hmota, jako opak protivenství toho světla, ze kterého byla vytvořena. Tento první vesmír se jmenuje Goliáš. Goliáš. Skutečně. Je celkem 7 vesmírů, 7 vesmírných obřích bytostí. A tento Goliáš je první z těchto bytostí. Svým tělem a celou svojí bytostí vesmírnou tvoří tento vesmír, který je stvořen z obrovské hutné energie, která je tak hutná, že si to nelze ani představit. Má takovou hustotu, že v naší zemi ani v pozorovaném vesmíru nemáme žádnou zkušenost, které bychom to mohli přirovnat. Taková obrovská zhutněná energie, která je v tomto prvním stvořeném prostoru, je prvním stvořením. Tato energie má vlastní kvalitu, že je v pohybu. Protože to světlo, ze kterého vzniká, ono je jakoby statické. Jo? To božské světlo je jakoby statické. Ale to první stvoření má znatelný pohyb. A to doleva. Proti směru hodinových ručiček. A do tohoto prvního vesmíru, až celý vesmír, i tento, byl stvořen kvůli člověku. Kvůli nám. Protože člověk, jakožto lidský duch, vyvržen ze toho božského nestvořeného světla do hmoty, první vesmír, který obývá a ze kterým se musí stotožnit, je vesmír Goliáš. Tady teprve člověk zažívá úplně jinou kvalitu než v tom světle, ze kterým se stotožňoval, pochopitelně, i když si ji vůbec není vědom, ale zažívá ji. A ta kvalita je obrovská energie a navíc pohyb. A tam, kde je pohyb, tam vždycky lze tušit čas. Protože pohyb se vždycky děje v nějakém vztahu k času. To znamená, tady začíná jakoby tikat vesmírný čas. A to je první taková vývojová stanice člověka, kde se člověk vyvíjí a začíná se uvědomovat jako něco jiného než světlo, než jeho vlastní podstata. Tady si uvědomuje obrovské zhutnění a pohyb, což nezná, obrovskou energii. A tady se trvává nějakou dobu. Z tohoto vesmíru prvotního Goliáš vzniká druhý vesmír, který je jakoby na něm.
A skutečně to tak je, podle těch bájí, že Goliáš na svých ramenou nese ten vesmír. Tak první vesmír, který vzniká, se jmenuje Vulkán. Tento vesmír, který vzniká z Goliáše, je vesmírem, jak už z názvu lze tušit, bytostí hornin skal. Tady člověk na své duchovní pouti vstupuje do nové kvality a úrovně vědomí, tedy vědomí skal. Toho vědomí, které mají všechny kameny, skály, hory, které vidíme dneska na Zemi. A tady zažívá trošku jinou kvalitu, než v tom prvním vesmíru Goliáš, kde si osvojuje ten pohyb, zažívá ten pohyb a tu energii, ale tady zažívá první oddělené vědomí od projevu, od svého projevu. To znamená, že zatímco v prvním vesmíru Goliáš se člověk musel stotožnit s tou hutnou energií a neměl žádnou jinou možnost, než se s ní stotožnit a být jí, tak tady poprvé zažívá oddělenost vědomí. Je jaká forma, to znamená forma té horniny, a ta má nějaké vědomí. Dneska, když se podíváme na kámen, na kus skály, na jakoukoliv skálu, tak můžeme vědět, že vědomí té skály je mimo tu hmotu. A toto oddělenost vědomí od projevu zažívá poprvé člověk v tomto vesmíru. To je zažívá jinými slovy vědomí kamenu, vědomí nerostů, které si tímto osvojuje. Přichází do styku s těmi bytostmi tam v tom vesmíru, s těmi bytostmi hornin, kamenů a skal a tam zažívá jejich vědomí. To znamená, že člověk se doslova stává skálou, bychom dneska řekli, obrazně řečeno. No a potom, až si osvojí řádně tuhle kvalitu, tak se zase musí vrátit zpátky do toho Goliáše. Tam jakoby uloží, jakoby na disk uloží tu svoji zkušenost a vytváří si se svých dalších potřeb, ač ten vývoj duchovní má nějaký progres, to znamená, další potřebu je nový druh vědomí. Co to je za druh vědomí? Vytváří si nový vesmír. A ten nový vesmír v pořadí třetí bytost, vedle Goliáše, Vulkánu, se jmenuje Sirius. Tento Sirius je třetí vesmírnou bytostí a představuje vesmír rostlin. V tomto vesmíru si člověk osvojuje vědomí rostlin a setkává se s bytostmi rostlin. Samotný Sirius, jakožto král, celé říše rostlin. Je stále živý, on je věčný, že jo. A tady se s ním, to jsou všechno mužské bytosti, krásné, vznešené, vousaté, moudré bytosti, laskavé, prosím tě, to je neuvěřitelná síla, celou svojí bytostí vytváří celý ten vesmír. Oni ho doslova vytváří. To je tak úžasná alchymie, že to se nedá ani popsat slovy. Celý ten vesmír vzniká z jejich bytosti a člověk si je tam osvoje teďka nové vědomí rostlin. To vědomí rostlin se od toho vědomí nerostů liší tím, že tady člověk zažívá proces tvorby. On dokáže, začíná produkovat ze sebe nějaké duchovní produkty a začíná se uvědomovat jako tvůrce. Rostlina také produkuje, že? Produkuje semena a rozmnožuje se. A to umožňuje vědomí rostlin. A člověk se tady na této úrovni tvoří, nebo představuje jako tvůrce a rozmnožitel. Rozmnožitel sebe sama. To je strašně důležitý stupeň duchovního vývoje. Až si ho zase celý prožije a osvojí, zase se vrátí zpátky do původního vesmíru, do toho Goliáše, kde zase ty svoje zkušenosti uloží. A vyvstává další potřeba vývoje duchovního. A vzniká další vesmír. Tentokrát se bytost vesmírná, která vytváří další vesmír, jmenuje Horus. Horus. Slyšíme tam trochu Egypta. Egypta. A tento Horus, a to čtvrtá vesmírná bytost, ze sebe vytváří celou říši, celý vesmír zvířat. A člověk vstupuje do tohoto vesmíru, stává se tímhle vesmírem a
vzraje ve svém duchovním vývoji tak, že poprvé zažívá určitou formu emocí. Emocí, protože i zvířata, jak víme, mají emoce. Mm-hmm. To je nám společné se zvířaty. A člověk prožívá poprvé na své duchovní cestě emoce, svoje vlastní emoce. A zároveň, stejně jako u Sýria, kdy tvořil, se uvědomuje jako on, jako tvůrce, oddělen od svého stvoření. Stejně tak tady si uvědomuje, že má nějaké emoce, ale dokáže vidět, že on je má. To znamená, je tady člověk a on má emoce. Jo? Mm-hmm. Dvě, taková dualita, to si tady uvědomuje. A až si osvojí toto vědomí zvířat, zase se vrací zpátky do Goliáš, do toho prvotního vesmíru. A tentokrát přichází čtvrtý po Goliáši vesmír, který člověk ve svých duchovních potřebách v podstatě vytváří. A ten je zvláštní. Zaprvé je zvláštní v tom, že vesmírnou bytost představuje tentokrát žena. Nikoli muž, ale žena. A ta se jmenuje Tiamat. Tiamat možná někdo zná tohle jméno, ale v překladu to znamená... Planeta, no, přesně tak. Ano. Přesně tak. A Tiamat znamená v překladu tvá matka. Mm-hmm. A tento vesmír, představovaný touto vesmírnou přenádhernou ženou, je novým domovem. Skutečně novým domovem člověka. Protože kde je matka, je domov. A tento vesmír se na dlouhou dobu stává domovem skutečně člověka. Centrální planetou je skutečně Tiamat. Oživující bytostí je Tiamat. Mm-hmm. A tady člověk se trvá velmi, velmi dlouhou dobu. Pač Tiamat planeta, a tedy část toho sedmidělného vesmíru zároveň, tvoří tu planetu a to místo, kam vlastně všichni zemřelí duchové ze Země přicházejí, aby se připravili na další zrození. Ale to není všechno. Tiamat poskytuje člověku dvě další prostory pro duchovní vývoj. A tím, že vytváří ze sebe vytváří další dva vesmíry. Jeden z těch vesmírů je vesmír, který je zase mužský a ten se jmenuje Helios. Mm-hmm. Tento vesmír Helios je vesmírem, kde je ukryto veškeré vesmírné vědění a vzdělání. Tady se lidé na Tiamat prostřednictvím Heliosu vzdělávají v posmrtném mezistavu. Čili člověk tam už po smrti jakoby, nebo nechodí do své vývoji, ale čerpá z tohoto vedlejšího vesmíru Helios vzdělání ve svém posmrtném mezistavu, protože ho potřebuje. V tom vesmíru jsou planety rozdělené podle oboru, podle hloubky vzdělání, podle, dneska bychom řekli, jako třídy, školy. A každý ten lidský duch může cestovat na jednotlivou planetu, kde nazbírá přesně ty informace a to vědění, které potřebuje pro další vtělení. Až je připraven společně s ostatními lidskými duchy na Tiamat, tak Tiamat ze sebe vyvrhuje další vesmír, a tentokrát sedmý, a to je vesmír Erdha, což je Země. I tady je oživující vesmírnou bytostí žena, Erdha, čili matka Země, doslova. A ta společně se sluneční soustavou tvoří sedmý vesmír. Zvláštní postavení ovšem má měsíc, který, ačkoliv je oběžnicí Země, se může jevit, že je se Zemí nějak výlučně spjat a že mají stejný původ, ale nemají. Země, jak jsme řekli, vznikla vyvržením z Tiamat. Stejně tak vznikl měsíc. Měsíc vznikl vyvržením z Tiamat a sformoval se jako oběžnice Země. A měsíc je právě tou planetou v uvozovkách, na které se odehrává očistec. Peklo. Plejáďané mě tam vzali
Udělali jsme výlet, kde jsme cestovali na měsíc. Přistávali jsme z druhé strany měsíce. A když jsme přistávali z té temné, jakoby odvrácené strany měsíce, tak jsme viděli Zemi. A viděli jsme tu osvětlenou část měsíce jako nějakou, jako nějaký, mi to připadá jako plátno. Mm-hmm. Jako vyloženě taková jakoby projekce. Vyloženě projekce. Jako se my ze Zemi dívali na ten měsíc a říkali, to je pěkná planeta. A ono ve skutečnosti to je jenom nějaký plátno, jako nějaká naše iluze, kterou tak vnímáme. Ale z té druhé strany, kde jsme přistáli, tak jsem měl možnost vidět, co se děje tam. A tam mezi těmi různými skalisky a podobně se skrývají a krčí skutečně pekelné bytosti, bez nadsázky můžeme říct čerti, tak jak je známe z pohádek, ale tyhle bytosti jsou skutečně podobné čertům, jsou úplně černí, hladcí a mají ohromný, mohutný, tlustý ocas a na hlavě nemají růžky nebo rohy, jak se traduje, ale připadlo mi to jako uši, jako špičaté uši. Jako něco, jak mě připadly jako znetvořené žáby, něco takového. Jo? Takový v tom stádiu, kdy ještě nejsou žába, ale jsou něco mezi půlcem a tou žábou, tak když než jim zakrní ten ocas. Tak takhle mě připadly ty čerti. Jsou obrovské bytosti, mají měřit 3 až 5 metrů. Ale to by nebyla ta největší hrůza. Takže oni jsou na té odvrácené straně měsíce. A tam čekají na lidský duchy, kteří tam přišli se do očistce očistit. Ale ta nejhorší hrůza je, že to místo je tak prosyceno negativní energií, že když tam stoupíš, já jsem tam chtěl vystoupit, okamžitě jsem byl tažen doslova do pohlcován tou obrovskou negativitou, jako kdyby veškerý strach, který v sobě mám, a všechno temné, co všude, kde si v zákoně, vše, jako by mě úplně chtělo pohltit a úplně mě chtělo paralyzovat nehoráznou hrůzou a strachem. Pleiaďan říká, pojď rychle zpátky, to takhle nemůžeme dělat. A takže já mu říkám tomu Plejáďanovi, který mi tam dovezl, tomu Tobrasovi, což je vedoucí celé skupiny Plejáďanů, mu říkám, tak jak je možný, že lidé přiletěli na měsíc a zase odletěli. To přece je blbost, ne? A on mi říká, i kdyby semka někdo z lidí doletěl, tak neodletí. Protože kdyby sem doletěli, tak jako my, tak se zblází. Ta nervová soustava to nevydrží. Nikdo neodletí. Nikdo. To znamená, že lze předpokládat, že na měsíci nikdo z lidí nikdy nebyl. Tak to je taková poměrně odvážná teorie. No to, takhle to mám. Tak, to je očistec. No, a potom člověk ve svých potřebách potřebuje ještě ve svém vývoji zažít život ve hmotnosti, ve hmotě. Proto se vytvořila zeměkoule. Proto člověk, až uzraje čas, vstupuje do nejvíce vyvinutých těl tehdejších primátů. A to za asistence Plejáďanů, konkrétně Tobrase, toho vedoucího, což znamená v překladu jeho jméno Objímám tě. A on byl ten, kdo stál u prvního vtělení každého lidského ducha do hmotného těla těch zvířat. Proto se jmenuje Tobras, že každého vlastně objímal, každého lidského ducha a vkládal do těch těl, hmotných těl primátů. A tam začíná vlastně ta hmotná zkušenost člověka. Tam začíná teprve rozvoj mozku a mozkové činnosti a intelektu, tak jako tradičně známe, protože nutně se vstupem lidského ducha do zvířecího těla dochází k abnormálnímu vývoji tohoto těla, tedy i k abnormálnímu vývoji mozku. A začíná poměrně dlouhá a předlouhá etapa pozemského vývoje a všichni lidé ji musí ukončit. Dokud ji neukončí všichni lidé, neprojdou zkouškou, nemůže nikdo z lidí spočinout na věky v náručí Boha. Nejde to. A předpokládá se, že se ten vesmír ještě bude dál rozrůstat? Ne. Ne? Ne. Předpokládá se, že jakmile člověk zvládne tuto lekci života ve hmotě, to znamená na Zemi, ano.
země zanikne. Zase jakoby se sloučí s Tiamat, svou matkou, ze které vlastně byla vyčleněna, vrátí se zpátky a zanikne zanedlouho i očistec. Bylo mi řečeno, že očistec zanikne, jakmile všichni lidé, kteří dnes žijí na zemi, přestanou na zemi žít. To znamená, až s novou etapou lidského vědomí na zemi už nebude potřeba očistce. Takže to je tahle etapa. A dál bych ještě rád zmínil, že Soloni, ty bytosti se slunce, stály, a to je velmi důležité, u zrodu hlavní velké pyramidy v Egyptě. Ta, podle informací, které jsem o nich dostal, byla postavena před 560 tisíci lety. To na zemi žádný člověk nebyl ještě v té době. Proto taky ta pyramida musela být postavena ještě dříve, než tady byl člověk. Protože ta slouží člověku, aby mohl cestovat mezi zemí a Tiamat. Pyramida, hlavně tady ta Cheopsova velká pyramida, umožňuje společně s horou Kailas od nepaměti spojení země a planety Tiamat. A bez tohoto spojení by duše nemohly cestovat a nemohl by ten reinkarnační cyklus fungovat. Krom toho, v Kailasu, v hoře Kailas i v pyramidě se nachází asi 8 metrů takový zvláštní zářič, vysoký, je to zeleno-modrý vysoký 8 metrů zářič, který vypadá jako otesaný krystal, kdy dole je úzký, pak se rozšiřuje a na konci se takhle zužuje do špičky. A ten nejenže umožňuje to spojení s Tiamat, ale také vysílá ochranu energii, aby na Zemi nepůsobily negativní energie ze smíru, aby tady byl život možný. U hory Kailas tady toto vyzařování a vůbec funkce spojení s Tiamat byla narušena až do té míry, že je téměř úplně u konce. A to špatnými modlitbami poutníků, kteří kolem hory Kailas chodí a modlí se, protože ty modlitby jsou naprosto špatné a tu funkci úplně zničili. Takže znamená, dneska veškeré spojení země koule s Tiamat zajišťuje velká pyramida. Bez tohoto spojení by to nebylo možné. Pavle, ty nás poměrně často zásobuješ jo. příběhy, poselstvími, promluvami, které nám zprostředkovávají Soloni, Plejáďané. Jak vnímáš ty jejich poslední zprávy směrem k nám, k lidstvu? V současné době všichni Soloni a Plejáďané spolupracují s Kristem na naplnění jeho vůle a záchrany lidstva. To je hlavní jejich momentální práce, protože pro ně se život na zemi, jak pro Plejáďany, tak pro Soloni, stává už neúnosným. A to vlivem záření 5G. Tak dobře, my si to téma ještě podržíme chviličku, sejdeme se nad ním ještě jednou a detailněji. Takže já se pro tuto chvíli s tebou loučím, Pavle, děkuji ti za objasnění toho, jaké vesmíry nás vlastně obklopují, co všechno tady absolvujeme. A věřím, že vás to, milí diváci, zaujalo, stejně jako mě. Děkuji, Romane.